Ahoj všichni, vítám vás u mého nového videa, vítám vás na kanále Už Majdy. A dneska jsem si pro vás připravila dlouho očekávaný video a je to video na mojí kompletní péči značky Sephora. Já jsem velkým milovníkem jak péče, tak dekorativní kosmetiky značky Sephora a mám tady teda docela dost kousků a v dnešním videu bych vám je teda chtěla všechny představit. I z toho důvodu, že dneska je 24. února a během 24, 25 a 26 máte 2 plus 1 v Sephoře na Sephora značku anebo na značky exkluzivní. Platí to tedy, jestli se nepletu, do kamenných prodejen. A tak já vám tady ukážu ty své nejoblíbenější produkty, které tady mám. Mám to všechno daný takhle v košíčku. A začnu asi nějakým odličováním nebo čištěním pleti. Jako první věc, tady mám tenhle ten zahřívací gel na obličej, který má výtažky z javorové mízy. Tenhle ten gelik má 125 ml a stojí 290 korun. Má takovou medovou konzistenci, opravdu těžce se z té lahvičky vymačkává, ale funguje naprosto perfektně na dočištění pleti a celkově otevření pórů. Protože ten gelik opravdu, když ho rozpracováváte na obličej, tak krásně hřeje. Já jsem si ho hrozně oblíbila. A myslím, že za těch 290 korun to není žádná tragédie. Kort, když mě teda zbývá už nějak pocať a už ho mám teda delší dobu. Už ho mám delší dobu a teď, když byste využili třeba ty 2 plus 1, tak si myslím, že je to produkt, který za to stojí. Jako další, tady mám produkty z té nové řady. Jako první, tady mám tohle micelární čistící mlíčko s kokosovou vodou a potom tady mám čistící krém taky s kokosovou vodou. Já jsem si tyhle dva produkty objednávala hlavně z toho důvodu, že jsem byla hrozně zvědavá, jestli budou vonět po kokosu. Je to třeba moje bláhovost, evidentně po kokosu tyhle dva produkty nevoní. Tyhle dva produkty by vám měly sklidnit a zrelaxovat pleť. Myslím si, že tohle to bude něco ideálního třeba pro maminky na mateřský dovolený nebo pro maminky s čerstvým mimčem, že vám to právě krásně hodí tu pleť do pohody. Nejsou to úplně plně určený produkty teda na můj typ pleti, na to tady mám něco jiného, to vám ukážu, ale myslím si, že tyhle ta nová řada všech těchto produktů na čištění pleti je perfektní. Tohle to teda, se omlouvám, tohle, jestli se nepletu, stojí mezi 140 a 160 korunama za lávičku a je toho teda 100 ml a tohle z toho čistícího krému je 50 ml. Ze stejný kokosový řady jsem si teda koupila i tenhle ten balzámek. Ukážu vám, jak nádherný má ten balzám balení. Já ho používám každý večer, když si většinou si vypílinguju rty, a potom si ho teda v hojní vrstvě nandám na pusu. Moc se mi líbí to balení. Ton z toho balzámku je teda 3,5 gramu. Je hezky pevnej. Pevnej a hutnej. Stojí 140 korun. A zaujal mě v Sephoře ještě takovýhle balzámek, teď nevím, který barvy je, ale byl jako peeling právě. Že vám krásně jakoby vypílingoval ty vaše rty. Takže do toho já půjdu určitě taky a za mě je to dobrá volba. A tenhle ten, dejme tomu, částečně po kokosu voní. Ale mám tady tři naprostý miláčky právě z téhle nové řady. Třeba konkrétně na Zličíně, když přijdete na krám Sephory, tak je to hned v tom první, v té první gondole, která je naproti dveřím. A to je řada s aktivním uhlím. Už si na moje doporučení tohle řadu koupilo několik holek a píšou mi, že jsou hrozně spokojení a já jsem za to hrozně ráda. Tenhle ten exfoliační čistící krém má v sobě teda drobný zrníčka, který vám opilují z pleti ty odumřelý buňky. Já jsem si holky s tímhle a plus na dočištění s tou micelárkou odlíčila kompletně celý make-up. Jemně jsem přejela i přes oči, vůbec mě to nedráždilo, neštípalo, já se teda musím přiznat, ještě je asi nutný říct k celkově týhle vše, veškerý péči, že já jsem smíšený pleti, mám masnější T-zónu a suší tváře,
Proto veškeré tyhle produkty, co vám tady budu od Sephory ukazovat, jsou vhodný tedy na můj typ pleti. Pardon. Ale perfektně mi to odlíčilo celý make-up. Byla jsem úplně nadšená. Dneska mám teda zase nalepený umělý řasy a tohle jsem používala na odlíčení toho make-upu, který jste viděli v Áskovém videu. Takže to byly docela výraznější oči, taky jsem sundavala jakoby umělý řasy a měla jsem i výraznou pusu, takovou tu dlouhotrvající a perfektně mi to s tím šlo dolů. Dočišťovala jsem teda touhle micelární vodou s aktivním uhlím, výborná věc, zase tohle má 100 ml, tohle 50 ml a stojí to buď 140 nebo 160 korun, podle toho, který produkt zvolíte. A tohle je naprosto perfektní na smíšenou až mastnou pleť, fakt můžu doporučit všema 10. A korunujou to tyhle ty perfektní exfoliační ubrousky. Těchto ubrousků je tam 25 kusů a stojí 170 korun. Já vám ukážu, jak ty ubrousky vypadají. Mně vtipně kamarádka napsala, že s těma ubrouskama byste v koupelně setřeli i stoletou špínu. A to je teda trošku pravda. Všechny tyhle ty produkty s aktivním uhlím vonějí úplně stejně jako seforácká bahenní maska se zinkem. Takže i to mě přesvědčilo k tomu, že ta vůně už je tak spjatá s tím, že mi mojí pleti sedí, že jsem věděla, že s tím nešlápnu vedle a je to tak. Když se podíváte, tady to uvidíte krásně. Jedna část toho ubrousku, a je to teda u těchto šedých, které jsou exfoliační, jedna část toho ubrousku je s takhle s hrubýma zrnkama a z druhé části je ten ubrousek hladší. Pravda velká je, že ten ubrousek je extrémním způsobem hrubý. Takže já to používám většinou tak, že si vezmu jeden ubrousek a je to většinou v takových těch chvílích, kdy jsem líná. Vezmu jeden ubrousek a s tím si perfektně vyčistím celý obličej. A pak vezmu tu exfoliační část a přejedu si po bradě a po takových těch místech, kde mívám třeba přes den po make-upu šupinky suchý. A ani nevíte, jakým skvělým způsobem to dokáže peelingovat rty. Vezmu si přes prst, pěkně si přejedu rty a pak si dám na to ten kokosový balzám. Naprosto úchvatný. Ráno mám prostě rty jak dětskou prdelku a je to fakt úžasný. Za tyhle ty ubrousky dávám taky ruku do ohně, jsou fakt skvělý. 170 korun a je tam 25 kousků. Chci říct ještě jednu věc. Když jsem postovala tyhle produkty na Instagram, tak mi spousta děvčat psalo, že je tam nemůže najít. Vy totiž, když si rozkliknete značku Sephora a nějaký teda jakoby čistící věci na obličej, tak tam máte úvodní fotku, kterou musíte rozkliknout a pod tím máte výběr dalších produktů. Jestli se nepletu, tak právě můžete koupit tu řadu s kokosem, můžete koupit řadu z růží, potom je tam řada s granátovým jablíčkem, je tam právě tohle z toho aktivní uhlí, je tam těch řad víc, ale vždycky musíte rozkliknout ten jednotlivý produkt a pak se vám teprve zobrazí ty další možnosti, které můžete koupit. Tak aby vás tohle nemátlo, protože třeba konkrétně, když byste chtěli tyhle šedý ubrousky, tak je tam na úvodní stránce těch Sephora odličujících věcí ubrousky růžový s tou růží. A až když rozkliknete tyhle ubrousky, tak máte nabídku dalších možností. Mám tady odličovač očí. Je to tenhle dvoufázový odličovač očí, mně funguje perfektně, tohle je teda nějaký vzorkový balení. 100 ml stojí 100 korun, to koupíte normálně standardně ve všech prodejnách nebo na internetu. Mně tenhle ten dvoufázák vyhovuje výborně, vím, že slyšela jsem, že někomu to úplně nesedí, že třeba ho to štípe v očích, ale já nemám citlivou pleť, nemám citlivý oči. Na mě funguje skvěle a je to další z oblíbených produktů. Potom tady mám tenhle seforácký peeling lomeno masku. Tohle je teda s výtažkama z jojoby a s bambuckým máslem. A funguje to tak, že buď si kápnete trošku jakoby nějakou, já vám ukážu, že tam uvidíte ty zrníčka. Buď si dáte menší množství, vypílingujete si obličej ve sprše nebo večer před spaním. Nebo můžete dát silnější vrstvu a použít to jako masku. Já to používám jako peeling. A co je u tohoto produktu naprosto perfektní, je, že právě tím, jak obsahuje to bambucký máslo,
tak ta pleť po něm zůstává hrozně vláčná a taková jako nabumbaná krémem. Hrozně zajímavý, stojí to 190 korun a má to 50 ml. A já jsem s tím hrozně spokojená. Jako peeling to funguje perfektně a ta pleť je o něm opravdu taková jakoby šťavnatá. Není vůbec vysušená, anebo necítíte takový ten suchý stahující pocit. Perfektní produkt. Mám tady posledních 6 věcí. Mám tady tyhle ty seforácký boostry. Mají 20 ml a stojí 350 korun. Pro mě je úplně nejvhodnější tenhle ten. Je to zinkový booster, který je perfektní na rozšířený pory a na problematickou pleť. Tenhle booster je teda otevřete a dávkuje se formou kapátka. Já už ho mám prázdnej, nechala jsem si ho jenom, abych vám mohla tady v tom videu udělat na něj recenzi. Měl by fungovat tak, že vy buď to si ho dáte na pleť před nanesením krému, nebo ho s krémem mícháte, což je varianta, která se nejlíp osvědčila mně. Případně ho můžete míchat i do make-upu, nějaký 4 kapičky. Tohle by vám během 14 dnů mělo zúžit pory a trošku vylepšit vaší pleť. Já mám tyhle produkty hrozně ráda. Mám tady i teda tenhle druhý, který je rozjasňující. Je to pro pleť. V mém případě to asi není úplně vhodný, je to pro pleť matnou nebo pleť, která vypadá nezdravě. Je to právě seforácký booster s obsahem vitamínu C. A ten mám teda už v polovině a mě ty produkty vyhovují oba dva. Ještě pak fialový, ten úplně teď si nespomenu, na co je. Každopádně tyhle seforácký boostery jsou hrozně oblíbený. A když vychytáte nějakou akci, tak ani těch 350 korun za jeden kus není tak úplně nejhorší. Já je mám hrozně ráda a doporučuji. Potom tady mám obrovský Instagramový a YouTubeový hit. Je to tenhle ten hydratační booster značky Sephora. Tenhle ten booster se používá tak, že před nanesením klasického vašeho běžného krému si nakapete malou centimetrový kousek na ruku a rozetřete do pleti, necháte pěkně vsáknout a pak nadáváte váš klasický hydratační krém. Tohle zvyšuje hydrataci vašeho vlastního krému a je to teda hydratační booster s kyselinou hyaluronovou a za mě je to miláček. Když se kouknete, teda nepoužívám ho úplně každý den, je pravda, že jsem občas lempl a zapomenu, ale já ten hydratační booster mám už docela dlouho a on tím, že používáte fakt jenom kapičku ve velikosti koruny, tak se vypotřebovává velice pomalu. A tenhle ten hydratační booster tedy stojí 550 korun a má 200 ml. Jako další věcí, tady mám tenhle ten tonizující, tohle tonikum s výtažkem z ženšenu. A tohle tonikum mě vyhovuje moc. Používám ho na dočištění, na takovýto závěrečný dočištění pleti. Hezky vám tu pleť sklidní, neobsahuje vůbec žádný alkohol. A tahle 400 ml krabička stojí... Počkejte, jsem si to sem vždycky tak jako nenápadně napsala. Tahle 400 ml lahvička s pumpičkou, která je teda mimochodem neskutečně praktická, prostě si vezmete jenom vatový tamponek a zapumpujete, stojí 390 korun, což si myslím, že je perfektní. Já do budoucna plánuji ještě pořídit takovou tu jejich klasickou buď gelovou nebo klasickou micelárku, taky v tomhle tom velkým balení. Za mě je to perfektní, krásně voní ty seforácký produkty. Nejsou to žádný násilný vůně, ba naopak je to takový jako svěží, čistý, melounovo-okurkový, hrozně příjemný a já mám tenhle ten produkt opravdu moc ráda. Mám tady dvě poslední věci. Jsou to takovýhle kalíšky. Tohle je hydratační krém, je to ta odlehčenější verze vhodná pro mastnou pleť. Ještě můžete v Sephoře najít stejný krém, který má celorůžový obal a jenom tady je jakoby bílé nebo bílej proužek s nápisem Sephora. Ten kalíšek je teda celorůžový, je taky hydratační, ale je vhodný pro suší pleť, protože je intenzivní. Tohle je odlehčenější verze. Takhle, když vám ukážu.
prostě takový jakoby příjemný krémíček. Zase krásně tyhle ty krémy voněj. Tenhle ten krém stojí 460 korun a má 50 ml. V kombinaci s tímhle boostrem je to prakticky, ty produkty k sobě patří. Tenhle ten hydratační krém taky obsahuje kyselinu hyaluronovou. A když to dáte dohromady, skvělá, perfektní kombinace. S tímhle se mi nikdy nestane, že bych během dne musela pozorovat na svý pleti nějaký suší místa nebo šupinky. Prostě tohle je perfektní kombinace. Skvělý. A zase apeluju na to. Je důležitý vědět, že i mastná pleť potřebuje hydratovat. Ba naopak, mastná pleť potřebuje hodně hydratace. Protože právě to, jak pleť neustále vysušujeme různýma micelárkama, třeba konkrétně z toho uhlí, tak pak má pleť tendenci se víc mastit. Proto vy musíte opravdu i mastnou pleť dost hydratovat, aby ten kožní mas se stále neustále nevytvářel. Takže je taky důležitý uvědomit si, jaký ten krém potřebujete, protože spousta děvčat, co má mastnější pleť, si kupuje hutný krémy a zbytečně se tím ucpává pory. Tady si myslím, že tenhle ten s tím, jenom s tím růžovým proužkem pro smíšenou mastnou pleť je úplně ideální, protože je právě tý odlehčený konzistence, což je pro naši smíšenou mastnou pleť ideální. No a když už jsme u té hydratace, tak tady mám poslední produkt. Je to vcelku novinka, je to tahle gelová hydratační maska, stojí 390 korun a má 50, 60, 60 ml. Má tenhle nádherný kelímek, voní dokonale. Vidíte, je to opravdu takovej gelíček. On voní nádherně, voní zase jako okurky. Krásně, krásně, hrozně mě tenhle ten produkt baví. Včera večer jsem se odlíčila. Použila jsem i ty odličující ubrousky, abych teda jakoby ty suší místa trošku jakoby odstranila ty šupinky. A nandala jsem si na obličej trošku větší vrstvu téhle hydratační gelové masky. A ráno jsem se probudila s ksichtíkem jak dětská prdelka. Opravdu tohle perfektně funguje. Důležitý hydratovat. Já jsem si to uvědomila vcelku pozdě, už mi bude za 4 měsíce 30 let. A té hydrataci dávám velký prostor tak poslední rok, což si myslím, že je špatně. Je opravdu důležitý hydratovat a je jedno, jestli si koupíte krém za 100 korun nebo krém za 1200. Je důležitý opravdu té vaší pleti dávat tu hydrataci. A tenhle ten krém je prostě perfektní. Nebo tahle maska je perfektní. Opravdu stačí jakoby nějaká vrstvička, usnete a ráno máte tu pleť šťavnatou, naducenou a hrozně hladionkou na nasáhnutí. Takže můžu opravdu doporučit. No a tohle by zase forádských produktů péče bylo všechno. Je spousta dalších produktů, který jsem vyzkoušela a který vyzkoušet chci. Určitě bych ráda vyzkoušela tu šumící masku, ráda bych vyzkoušela, znovu si koupila tu bahenní masku Sephora, kterou jsem taky měla, která je naprosto perfektní, která je právě se zinkem a ideální pro mastnou a smíšenou pleť, pro pleť, kde máte sem tam nějaký výskyt akné, ten zinek, cokoliv obsahuje zinek, tak je perfektní pro smíšenou mastnou pleť nebo pro problematickou pleť. Sephora je moje velká láska a já ještě plánuju další produkty koupit, protože mi prostě vyhovujou. A když se vychytá nějaká ta akce, buď 30% dolů, nebo 2+1, která je teda teď aktuálně 3 dny, pátek, sobota, neděle, v kamenných prodejnách. Napíšu vám když tak víc informací dolů do infoboxu, plus tam samozřejmě budete mít vypsaný všechny tyhle produkty, které jsem vám teď ukázala. Takže si budete moci jenom rozkliknout a podívat se. Jak už jste si všimli, značka Sephora je moje láska. Ty produkty jsou za slušný peníz, si myslím. A budu moc ráda, když mi napíšete dolů do komentářů, jestli i vy se na nějakou věc od Sephory chystáte. Popřípadě, jestli třeba díky Instagramu jste a díky mně jste měli možnost už si nějakou věc od Sephory koupit a jak jste spokojení. Mějte se krásně, budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj!